Alice Fajnová se narodila 2. dubna roku 1920 v Brně do rodiny, která byla spřízněna s novoměstskou židovskou rodinou Skuteckých. Během svého mládí se v Brně seznámila s vysokoškolským studentem Bohumírem Běhulou a, jak to tak často bývá, přátelství brzy přešlo v lásku a mladí se zasnoubili. Tato krásná životní etapa byla ale vystřídána utrpením. Když vypukla válka, Alice se společně se svojí rodinou rozhodla přestěhovat do Nového Města na Moravě za svými příbuznými. Nejspíše tak doufali, že díky změně trvalého bydliště a přestěhováním do menšího města budou chráněni před nacistickou perzekucí. Chvíli před stěhováním do Nového Města na Moravě ale Alice otěhotněla a její snoubenec Bohumír ji rozhodně nechtěl opustit. Pravděpodobně proto se rozhodl přijmout místo úředníka v nedalekém Domanínku a být jí tak po celou dobu na blízku. Jak postupoval čas, zvyšovala se i míra omezování práv židovského obyvatelstva. Alici, stejně jako ostatním židům, tak začal hrozit transport do koncentračního tábora. Aby se mu vyhnula a zachránila tak sebe i svoje dítě, rozhodla se fingovat vlastní smrt utopením. Ve skutečnosti se ale ukryla v Bystřici nad Pernštejnem a později k Domanínku, kde mohla být na blízku svému snoubenci. Zde se o ní staral Ladislav Hájek a poté i manželé Nedělkovi. Úkryt byl ale jedním konfidentem z Bystřice vyzrazen a 1. června roku 1942 bylo na místo vysláno gestapo. Po příjezdu jeho příslušníků se Alice pokusila o beznadějný útěk. Když spatřila, jak se gestapo blíží ke vchodovým dveřím, rozhodla se vyskočit z okna. Při skoku se ale těžce zranila a byla okamžitě zatčena. Po převezení do Brna byla i přes vysoký stupeň těhotenství a zranění 4. června roku 1942 popravena oběšením v Kounicových kolejích. Na témže místě i ve stejný den byl zastřelen i její snoubenec Bohumír Běhula, který byl zatčen společně s Alicí. Tím skončil jejich příběh.